No, takže my jsme se domluvili, ostatně jako skoro každý rok, a celkem improvizovaně až dneska, že bychom vás rádi opět použili jako recitační voice band. A to nejen ledajaký, ale sice ještě dvojhlasí recitační voice band. My vám zaspíváme písničku, která je vlastně jenom záminkou k té vaší recitaci a která je připsána památce slavného českého polárního badatele Jana Eskimo Welsla. Ale přichází k té vaší šanci, jo. Rozdělíme se na dvě poloviny. Jako, myslím, že nejlépe by bylo, abyste se asi rozpočítali první, druhý. Ne? Tak. Jo, dobře. Tak možná tady navrhuje Filip, že by bylo prostě lepší vás mechanicky rozdělit. Takže bychom se rozdělili na starší 15 let a mladší 15 let včetně. Jo. A prosili bychom vás, abyste si v tom případě ovšem přesedli starší na levou část ode mě a mladší na pravou část. Ne, tak to rozbudu. A nebo ne, víte co? Nebudeme to komplikovat, zůstaňte sedět tak, jak jste, jo. A řekneme si, že ti, kteří sedí blíž Filipu Ešpandrovi, ti budou recitovat jednu část textu, potom ti šťastnější, kteří sedí blíže mně, ti budou recitovat naši část textu. A nebojte se, vyhrajete. No, já myslím, že začneme s výukou. My jsme se dozvěděli o tom, že jsme na dalekém severu a teď si povíme něco o jídle. Jo? Moje polovina recituje tento text. K snídani je kousek mrože. A teď přichází ta chvíle, kdy se rozdělíme na dvě poloviny. Protože pro tu vaši hlávkovskou polovinu je mrož naprosto banální záležitost. Zatímco pro nás, pro vás, pro všechny, co sedíte tady na té polovině, my jsme taková nižší sociální skupina a pro nás je prostě snídaně z mrože naprostý luxus. A taky se podle toho v recitaci chováme. My si to zkusíme, jo? Snídaní je kousek mrože. A snídaní je kousek mrože. A my odpovídáme, cože? Cože? Pro nás, pro které je to samozřejmé, je jasné, že odpovíme mrože. Mrože! No a my, kteří samozřejmě každé ráno snídáme pouze kaviár se šampaňským, říkáme mrože. Mrože. Je tam zatím otazník, jo? No ano, je tam otazník, protože my nechápeme, co to ty hlávkovci chtějí mít ke snídani. No a nám se samozřejmě nechce věřit, že to těm špandrovcům nejde do hlavy. A tak říkáme bože. Bože. No a my trumfujeme. K snídani dvě suchý... K obědu. Jo, k obědu. No pardon, já furt myslím, na snídani jsem se pořádně nedal, to víte, mrož. Takže k obědu. K obědu dvě suchý tresky. Obědu dvě suchý tresky. My říkáme, to je hezký. A my odpovídáme třesky, plesky. Tresky, plesky. Zkusíme si celou tuto část, celý oběd, jo? Obědu dvě suchý tresky. To je hezký. Třesky, plesky. No ovšem, nyní přichází ta chvíle, kdy se obě skupiny na jedné bázi spojí. Ale k večeři nic není. To je pěkný nadělení. Zkusíme. Ale k večeři nic není. To je pěkný nadělení. Proto sníme. Proto sníme. Proto sníme. Proto sníme. A všichni dohromady 4krát. Psí spřežení, psí spřežení, psí spřežení, psí spřežení. Tak, umíme recitační část. Můžu vám se jenom říct, že po této recitační části se ta písnička znovu opakuje a v tu chvíli všichni přítomní do ní dělají vytí vlků. Ale jenom až v té druhé části. Au, bílou pání, věčnou hostinou, letí řada sání, kluci patáky jsou. Au, kdo se zpozdí, toho dostanou, jen tak z velikostí stěny zaváhnou. Snídaní je kousek mrože. Cože?
Prože obědu 2 suchý tresky. To je hezký, Třesky plesky. ale k večeři nic není. To je pěkný nadělení. Proto sníme, Proto sníme, proto sníme. proto sníme. Přístřežení, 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 přístřežení. Au, bílou plání, věčnou. A jako Hlávka. Zázračný Benátka. Bravo!